zdarma přijde. Ježiš, a co se učí? Češtinu. A co ty budeš dělat večer? Máš volno, nebo když se učí, tak ty s ním? Ne, já krátce z práce. Takže už máš volno a ideálně volno. Tak jo, hele, tak pro ně zahrajeme si tváře, aby jim to líp odsýpalo a tobě pěkný večer. Měj se. Taky, čau. Rádio Spin.